Dobrý den, vítám vás u našeho pořadu, ve kterém vám představujeme různé kouty naší země a zajímavé kulturní i sportovní události. A zároveň doufáme, že vás nalákáme k jejich návštěvě. V červnu letošního roku se v České Třebové rozrostla nabídka sportovně laděného vyžití. Konkrétně o 15 kilometrů cyklistických stezek. Takzvané single tracky, jejichž vybudování přišlo na přibližně 18 milionů korun, jsou novinkou areálu Peklák. O jedné prázdninové sobotě jsme s kamerou navštívili Českotřebovskou sjezdovku, kde se to hemžilo bikery. Ti utvořili frontu před vlakem, jehož prostřednictvím se nechali vytáhnout na vrchol kopce Peklák. Mnozí z návštěvníků areálu se následně vydali zase dolů. K této cestě využili některou z adrenalinových sjezdových tratí. Přibyla osmá teda letos, což je růžovka pro ty nejmenší, ale i pro všechny, protože je hrozně zábavná a je dlouhá, takže super, zrekonstruovali jsme nějaký stávající tratě. Zatímco bike park je lety a spoustou jíst osvědčenou záležitostí, jinak je tomu v případě single tracků. I o nich se však po přibližně měsíci a půl ostrého provozu dá říct, že už mají své příznivce. My nejsme moc jakoby sjezdaři, takže my rádi šlapeme do kopce a pro nás je tohle ideální, hlavně pro mě, protože jsem baba, takže je to super. Já se přiznám, že jsem nečekal, že to povede ten trail tak krásnou přírodou tady a přitom je to jakoby nenásilně do toho terénu zasazené a jakoby ta náročnost, ne, určitě to není náročné, je to příjemné svezení právě pro, si myslím, velkou škálu lidí. Zmiňovaná škála lidí má na výběr z několika možností. K single trackům se může nechat vyvést za pomoci vleku nebo využít stezku pod názvem Dechovka. Na vrcholu lze potrénovat a pak vyrazit na jednu z tras. Dva základní okruhy jsou, jeden dlouhý, jeden kratší. A ten kratší je kolonáda, ten další je čipera a ten čipera je i takový ostřejší. To znamená, že ta kolonáda je opravdu jen takový poježdění po zvlněným chodníku, dá se říct. Zdá se, že některým cyklistům jízda po jmenovaných okruzích v uvozovkách zachutnala. Určitě přijedeme a je to hlavně i super to zázemí dole. Dá se prostě kempovat, jsou tam přípojky na elektřinu, prostě za pár korun, takže se určitě vrátíme a bude nás víc. Vlek je v provozu od úterý do neděle od 10 do 18 hodin. Všechny tratě jsou k dispozici denně. Pro bezpečnou jízdu je doporučeno využívat je v době orámované 2 hodinami po východu slunce a 2 hodinami před jeho západem. Pokud se ještě o prázdninách chystáte do Beskyd, doporučujeme vám výlet na Pustevny. Až do konce srpna máte výjimečnou příležitost zajít si na komentované prohlídky chaty Libušín, která se 6 let po tragickém požáru nedávno znovu otevřela veřejnosti. A byla to událost, která se zapsala do historie tohoto regionu. Července byly Pustevny zalité sluncem. Příroda pro znovu zrození Libušína nemohla vytvořit lepší kulisu. Chata je dominantou tohoto místa už 120 let a když v březnu roku 2014 vyhořela, mnoho lidí to zasáhlo, jako by ztratili část vlastního domova. Na její obnovu pak trpělivě čekali celá léta, třeba jako paní Božena Bajkerová z Kopřivnice. Jezdíme tady velice často, jak s vnučkama, tak s vnukem a máme to tady strašně rádi. A před 6 lety to bylo strašné. Omlouvám se a dneska jsem ráda, že to takhle vidím v takovém krásném prostě pohledu a určitě si to tady užíváme moc. Rozhodnutí o obnově Libušína padlo prakticky bezprostředně po požáru a téměř současně začala i sbírka na jeho obnovu. Tisíce drobných i větších dárců v ní zhromáždili téměř 11 milionů korun. Znovu otevření chaty přilákalo stovky lidí z blízka i zdaleka. Pásku přestřihli předseda poslanecké sněmovny, hejtmani Zlínského i Moravskoslezského kraje, olomoucký arcibiskup a také ministr kultury Lubomír Zaorálek. Ten Libušín a Maměnka, oni úžasně se hodí do toho prostředí, do toho prostoru. A pak je tu ještě jedna věc, v čem vidím genius Dušana Jurkoviče. Že to, co on dělal, ta architektura, že to je tak nějak strašně blízko lidem.
že on tak strašně pracuje s tím lidovým řemeslem a s lidovými prvky. Moravskoslezský kraj na renovaci zničené chaty přispěl 600 tisíci korunami a hejtman Ivo Vondrák od ní dostal i symbolický klíč. Stojíme na hranici Moravskoslezského kraje a Zlínského kraje. Ten Libušín patří Zlínskému kraji. Ale pozor, já jsem přemýšlel, jak to vyřešit. A já to vyřeším. Pan hejtman Čudek tady není. Takže provedeme anexy. Prostě Moravskoslezský kraj to tady zabere a ten Libušín si převeze k sobě. Dnes vypadá Libušín tak, jako v roce 1925, kdy byl celý komplex staveb na pustevnách dokončen. Chata doslova vstala z popela. Je krásnější než dřív. Je to úžasný pocit. Já jsem tady byl, jako mnozí z nás, jsme tady navštěvovali právě tuto jídelnu, kdy jsme navštívili právě pustevny. A dnes po 6 letech se tady vracíme a skutečně to ve mně vyvolává velké emoce až dojetí, jak se podařilo to dát do původní podoby. Při renovaci se šlo cestou takzvané vědecké rekonstrukce, založené na detailním studiu historických materiálů a fotografií, tak aby se kopie v maximální míře přiblížila originálu. Je to všechno dělané ručně s tradičními technologiemi a ta barevnost je tady úžasná. Myslím si, že se podařilo něco, co může být příkladem pro obnovu dalších kulturních a národních kulturních památek v celé České republice. Restaurátoři také odstranili pozdější nevhodné opravy a přidali jeden lustr, který architekt Dušan Jurkovič navrhl, ale nebyl už nikdy vyroben. A obnovená jsou i kamna, která dosloužila ve 40. letech. Tady vlastně té přestavby, až jsme opravovali základy, tak jsme našli střepy z těch původních kamen. Když rozbíjeli, jo, tak vlastně podle těch střepů jsme mohli najít přesně ty kachle, protože v muzeu v Kopřivnici byly zase takovéto kachle. Našli jsme i původní barevnost, nechali jsme vyrobit ty kachle, které prostě odpovídají těm střepům, takže dneska tam stojí vlastně zase věrná kopie toho originálu, který tam byl ne před požárem, ale který tam byl za dobu Jurkoviče. Stromy pro Libušín se stejně jako kdysi kácely po listopadovém úplňku, kdy je v nich nejméně mízy a dřevo je odolnější proti napadení houbami. Skutečně prostě kdysi se to takto dělalo, tesaři šli do lesa, vybrali si dřevo, pokáceli ho ve správnou dobu. My jsme taktéž, byť ho bylo teda, nemohli jsme vybírat strom po stromu, protože tady bylo téměř 1000 kubíků, jo, ale dělali jsme to v tuto dobu. Nakáceli jsme si ho a z tohohle pokáceného dřeva, nekupovali jsme dřevo na pil, ale z tohohle pokáceného dřeva jsme tesali ručně ty trámy, které tady jsou. Z původního Libušína je do stavby zakomponováno asi 5% dřevěných prvků. Jinak je chata nová, ale do detailů vyrobená stejnou technologií, kterou používali původní stavitelé. Takže tady vlastně veškeré roubení je tesané ručně. Valná část a v interiéru všechno je hoblované ručně, včetně podlahy třeba. Zajímalo by mě, kde jinde je podlaha, která je ručně hoblovaná. Stejně tak restaurátoři obnovili původní barevnost Libušína z konce 19. století. Některé kresby spojníků navrhl Mikoláš Aleš. Dívala jsem se zblízka. A říkala jsem si, kdybych přišla jako člověk, který to tady nezná a neví, tak bych si myslela, že to je historická budova. Vůbec mě to nepřišlo, že to je prostě znovu obnovené, je to nádhera. Zjistili jsme dneska ráno, že se tady otevírá Libušín a jelikož jsme tady kousek odvedle, tak víme, jak probíhaly ty rekonstrukce. No, působí to na mě stejně jako předtím, ale nebyli jsme vevnitř ještě, takže nemůžu říct. A vypadá to pěkně. Je to moc hezky udělané v té staré tradici. Vlastně oni udělali úplně z těch začátků, jak ten Libušín vypadal a tím je to takové krásné, čisté, pěkné. Mně se tu moc líbí, je to krásné ta chata, je to hezky nově postavený, je to pěkný. Působí to na mě velice příjemně. Aha. Víš, co se tady dělo před 6 lety? Myslím, že to vyhořelo, nejsem si úplně jistý, ale něco takového se stalo. Podobná katastrofa by se už nikdy opakovat neměla. Proti požáru je chata chráněna mnohem lépe než dřív, kdy se muselo čekat na příjezd hasičů. Kdyby ten požár měl vlastně uhasit sám, no, takže jsou tady dokonce 3 systémy zkombinované spolu, což je unikát v
České republice. Je to zabezpečení na velmi vysoké úrovni. Až do konce srpna budou na Libušíně probíhat komentované prohlídky. Hned první den po otevření o ně byl velký zájem. Restaurace by se pak měla otevřít nejpozději v říjnu. Unplugged. Tak se jmenuje výstava, kterou můžete navštívit v galerii Rudolfinum. Umělci, kteří se na ní prezentují, měli za úkol vytvořit dílo s minimální spotřebou fosilních paliv na produkci a transport. Zároveň je celá výstava osvícena jen denním světlem. Galerie Rudolfinum zve na novou výstavu s názvem Unplugged. Na této výstavě se podílí celá řada autorů, kromě Česka a Slovenska, například z Rakouska nebo Belgie. Výstava Unplugged je v podstatě bez napětí, měl by být i bez stresu, takže člověk by tady měl najít spíš nějaké uvolnění a sklidnění. Výstava je osvětlená pouze denním světlem. Díla, která tady vznikla, nejsou proto, aby někoho obžalovávala z toho, jak ničíme životní prostředí, ale naopak, aby ukazovala nějakým pozitivním a nenuceným způsobem cesty, jak žít s tím, že si všímáme, co je okolo a zapojujeme to do svých životů a jsme s tím spokojení. Na výstavě najdete celé spektrum výtvarných technik a doslova stovky děl nejrůznější velikosti. V těch žánrech dalo by se říct, že jsou tady kresby, malby, sochařské instalace a je tady vlastně i jedna průběžná performance. Kurátor David Korecký se pro pořádání této výstavy rozhodl z jednoduchého důvodu. Já jsem se říkal, jestli by šlo udělat perfektní výstavu mezinárodní s tím, že bychom se snažili minimalizovat ty provozní věci, tu výrobu. Samozřejmě my ty věci vyrábíme, ale zaměřili jsme se na ruční výrobu, na kreativitu lidí a minimalizovali jsme vlastně používání strojů a vyrábění nějaký umělých hmoty. Jedním z vystavujících umělců je Tomáš Džadoň. Ten ve svém díle překreslil karikatury Fera Jablonovského. Já mám 40 rokov, takže vlastně tato instalace těž nějakým způsobem ukazuje rozmer mojho života, kdy z kresleného vtipu se stala realita, čiže všetky tie dá se povedať už hororové výjavy, které tu nakreslil Fero jako holorubí, nějaká nadprodukcia, smog, tak se naplnili. Výstavu můžete v galerii Rudolfinum navštívit až do 29. listopadu. Vstup na výstavu je zdarma. Lukáš Kubát, Televize Praha. Muzeum města Ústí nad Labem každé prázdniny připravuje pro děti a mládež z řad veřejnosti příměstské tábory a doprovodné programy. Letos tomu nebylo jinak. Tentokrát byl připraven program na téma Písek, související s aktuální hlavní výstavou muzea. Děti, hraví rodiče i široká veřejnost se mohly v Ústeckém muzeu seznámit hravým způsobem s pískem. Oddělení muzejní pedagogiky se každý rok chystá na prázdniny a připravuje dětem tematické akce navazující na právě probíhající výstavu. Letos návštěvníci muzea mohou obdivovat fascinující svět písků. V atriu muzea pak probíhá doprovodný program. Hlavně na děti, ale i dospělí si rádi hrajou. Čeká v atriu písková stezka jednak, kde na 10 různých zastaveních si vlastně luští jednotlivé symboly a z těch potom skládají nápis. Potom si u nás děti můžou vyrobit takový pracovní list, tomu říkáme, kde si nasypou různé vzorky písku a učí se využití písku vlastně společností naší, na co je používáme. No a hodně oblíbené je taky sypání obrázků z barevných písků, kde vlastně děti buď pomocí šablonek, anebo vlastní tvorbou z barevných písků vysypávají různé obrázky. Akce navštěvuje široká veřejnost a velmi oblíbené jsou muzejní programy i pro příměstské tábory. Už minulý rok inlineskating.cz spolupracoval s muzeem a byli jsme spokojeni, takže jsme si řekli, že proč to neskusit tenhle rok. Tahle výstava je zajímavá i tak, jak je koncipovaná pro ty děti s těmi interaktivními prvky, tak je to perfektní. Mně se líbilo všechno. Asi to vytváření. A ta písková cesta taky byla dobrá. Třeba my jsme se koukali jako na poušť takovou, tak to asi třeba. To mi přišlo zajímavý takový. Líbilo se mi to tady. Mně taky se to tady hodně líbilo. Výstavní projekt Písky známé i neznámé představuje přes 3000 vzorků písku z celého světa, včetně množství fotografií z oblastí, kde písky vznikají nebo se hromadí. Shlédnout je v muzeu města Ústí nad Labem máte možnost až do ledna 2021. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipy. A to už je pro tento díl vše, co jsme si pro vás s kolegy z celé České republiky v rámci regionální televize CZ připravili. A já se s vámi budu těšit opět za týden na viděnou.